No tak čau, dneska si natočíme opět parkour 5, zase na minecraft.cz. Doufám, že se vám video líbilo a určitě bude nastříhaný, protože jak jste viděli, je to neskutečně dlouhý. Tak se koukněte. Tak zkusím asi minutu bez stříhání a potom asi už začnu stříhat. Ty vodo, jsem mrtvej, no. Asi to začnu stříhat asi hned, no. To nebo jestli se zabiju, začnu stříhat. No tak asi začnu stříhat, protože to je nemožný. Tak počkat, střih. A tak, jsem tu zas, tentokrát jsem, jak vidíte, checkpoint 1. Tak zase asi minutku zkusíme. To je jedno. Hop, hop, hop. Další asi tam, teď nevím. Tak. Jak vidíte, není to tak těžký, ale já jsem byl, tak jsem spadl. Tak, to je jedno, ale kde to má konec? Že bychom se tak ofindlovali, aby to nebylo tak dlouhý. Tak asi nebudu to stříhat. A víte, jsem ve dvojce. Tady mě vadí, že tady mají tak blbě udělaný a nevyznáte se jako já, třeba kam teď. Ty vara, tak to bude na střih. Střih. Já jsem tady hned, potom jsem to samozřejmě skočil, tady mě zbrzdila Vavčina, fakt jsem to měl skočit. A checkpoint 3. Hop. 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 Nemám rád skákání, protože potom se nevyznáte, jak máte zrovna skočit. To nedám. Tak to bude zase na střih, no tak 3, 2, 1. Tak jak vidíte, jsem u checkpointu 4. Bylo to dlouhé, to v podstatě odsud až tam, takže to bylo na dlouho. A tady jsem zatím přemýšlel. Jo, vidíte, vlastně jsem. Teď máme jít. Počkat. A jo. Jo. Přišli jsme tudy. Já už jsem zmatený, že nevím kam. Voda. To je jedno. Hop. Hop. No tak to bude zase na dlouho, ne? Já nejsem asi parku. To je jedno. Sakryš. No tak to bude zase na střih. Tak 3, 2, 1. 3, 2, 1.
Takže vidíte, že jsem už checkpointu 5 z 8. Takže že by to netrvalo tak dlouho. No tak tady toto doskáču s vámi, protože to je tam. Hop, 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 hop. Tak asi ne tam. Je tak krátký, protože ten konec je tam těžký. Jo, jo. No. Jsem myslel, že to bude toto video extra dlouhý, ale jak vidím, no tak asi nebude. No tak nic a doufám, že mě teďka nezačne volat kamarád. Počkat, a to jsem měl jít sem. A jsem ještě níž. Se člověk pomalu ani nevyzná. To vede kam? Vede tam, sem. A to udělám na střih. Tak jsem tu sraz, nějak jsem s náma spadl sem. Takže jsem u 7. checkpointu. A tam je vidím poslední a tam je konec. Tak to jdeme dohrát. To je divný. Jsem zmatený, ale dobře. Doufám, že vám to nevadí. Když nějak takhle švindluji. Náhoda je náhoda. Fakt doufám, že vám to nevadí, že mě do komentářů nebudete psát, proč švindluju. Ale že toto video bude dlouhé. No tak švindluju. A ten spadl. A to bude na střih, jak vypadá. 3, 2, 1, střih. Tak už jsem tady, jsem u 8. checkpointu. To jsem taky tam nějak divně spadl sem. Myslel jsem, že zemřu a nezemřel jsem. Tak jsem jako kdyby skočil sem a potom mám skákat kam tedy. Ne. Tam jsem přišel. Tudy skáču. Já fakt nechci mít toto video fakt dlouhý, takže doufám, že mě do komentáře nikdo nebude psát, že švindluju, ale já prostě mám určitý čas, jak dlouho můžu natáčet. Nechci to mít hodinový. Víte, no tak trochu švindloval, asi to bude na střih. A nebo asi nebude. Ne, pojď. Jo. A tak jsme jak vypadá dohráli. To je sranda. Pork. A sakra, no tak nic. Švindlování se nevyplatí. A tak to bude na střih. 3, 2, 1. No tak jsem to vyhrál, netrvalo to tak dlouho, vyhrál jsem to poctivě. Fakt nelžu, vyhrál jsem to poctivě. Tak snad vám nevadilo, že jsem švindloval. Já fakt nechci mít tak dlouhý video. No tak.